Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a vítám vás u pilotního dílu úplně nový videosérie, kterou jsem pojmenoval Středa strašných strojů. Středa strašných strojů SSS, pravděpodobně to zahashtaguju SSS, ať s tou uděláme tady takovou stálici a jak už teda název si myslím, že naprosto sám o sobě vypovídá. Ve středě strašných strojů se budeme věnovat strašným strojům. Budu se věnovat tankům, který jsou opravdu špatný, který jsou neoblíbený, který je bolest hrát. A já si myslím, že tady postupem času narazíme na opravdu hodně zajímavý stroje. Takže pokud se vám tady ta série bude líbit, rozhodně dávejte palec nahoru, pište do komentářů a můžete taky dávat třeba vaše návrhy na strašný stroj a třeba v příští středě strašných strojů se i právě váš strašný stroj objeví. Ježíš, ten název je úplně skvělý. Dobrý, dneska, jak už teda vidíme před sebou, se podíváme na osmičkový britský metko na Centuriona 1. Centiák je prostě... Centiák. Tenhle ten tank... víte, co tenhle ten tank má? Tenhle ten tank nemá vůbec nic. A to je právě proč jim začínáme. Tenhle ten stroj je obrovská, naprosto papírová krabice, která má v osmičkách naprosto nepoužitelný dělo. Nebo jo, to dělo by bylo použitelné. To dělo je úplně skvěle použitelný třeba na RACčku, což je úplně modelový příklad. Tohle to je dobrý cent a tohle to je špatný cent. RACčko prostě postavíte do haldownu, máte v podstatě neprobitelnou věž a v takovýchhle případech, kdy vy máte spolehlivý haldown, můžete držet prostě ten hull down, ty ridgeliny, tak je to dělo úplně v pohodě, to, že máte 190 alfu a nemáte DPMko. Máte krásnou pene, ale to je vám jako úplně k ničemu, protože nemáte DPMko. A opravdu drtivá většina osmičkových medek, některých osmičkových heavin, o devítkách se ani nebavím, vás prostě out DPMkujou a out alfujou. Prostě úplně strašně moc. Omlouvám se za tady ty výrazy, nějak mě nenapadly nějaký český ekvivalenty. Vidíme, že tady ten tak nemám ani vybavený, takže si ho vybavíme a zahrajeme si v tomhletom videu dvě nebo tři bitvy s tímhletím strojem. Uvidíme, jak moc špatný budou a uvidíme, jestli se i s takovýmhle trash tankem dá vůbec něco zahrát. Musím sama přiznat, tohle to byl můj druhý tier 8 tank, první byl Ferdinand, druhý Centurion, nebo dokonce obráceně, takže přesně tady jsou, přesně tady je známka, že Xero se někdy učil, Xero byl špatný, ještě víc než je teď a ne, ty staty nebudu zvedat, nemusíte to psát do těch komentářů. Vybavíme centa, dám tam klasicky dvě opravy adrenalin, dám tam ochranou sadu, protože je to Brit a dostává munici a tak. Co se munice jako takový týče, tak se podívám na RACčko, jak to tam mám, protože tam to dám úplně stejně, 30, 28, 7, fair enough. Takže 30, 28, 7, tak a co se vybavení týče, tak dám tam nabiják děla, dám tam pravděpodobně vylepšený modul kvůli odolnosti právě na amorek, optiku, akcelerátor hápka, vylepšený pohon děla tam dávat nebudu, dám tam přeplňování, protože gun handling je víceméně jako dost dobrý a stabilizace děla, takže radši zlepším tu shell velocity, nástroje a systém doručení doplníků. Tak, centiáka máme vybavenýho a jdeme na první bitvu. Rockfield, krátký queue time a v enemy týmu RACčko. Takže tady bude krásně ukázaná demonstrace, jak strašně nepoužitelný proti němu budu. Nasadím si touchgear návleky, ať se mi nepotí prsty, ať vám tady, ať se nemůžu vymlouvat na mokrý display, až skončím s nulou tady tuhletu bitvu. A ne, nebudu předjímat, zkusíme z té bitvy naprosto seriózně vymlátit co nejvíc. Mám takovej pocit, že tenhle ten tank nabíjí trošičku rychleji než RACčko. RACčko nabíjí nějak 5.1, tohle to nabíjí 4.9 a to tam nemá malý žrádlo, takže to DPMku je docela v pohodě. No, jakože takhle, jakože
To je diskutabilní, jestli je to DPMko v pohodě. Každopádně máte jenom 40 km za hodinu maximálku, což je ohromný problém, jste strašně pomalý a kamkoliv prostě se chcete dostat, tak vám to trvá milion let a spoustu heavy tanků je reálně rychlejších než vy. Tak naštěstí, ale teďka mě trošku podržela armor, to se divím. Mám tu mě ten borsik a já to tady musím fallbacknout, protože RACčko mě jde pushovat, to není vůbec dobrý. Se musím otočit a pokecat si s tím Johem. To je blbý no, já mám to centa na zádech, tohle to je GG, bohužel. Zkusím se ještě nějaký Hčko do toho borsiga třeba, mám vykřičníček, on nemá vložku. Bohužel, ale 15 damage. Především jestli tohle to bylo tím tankem, nebo spíš tím týmem. Ono když se na to podíváme, tak náš Lidl Mission hraje takhle. A ono když jako tank s nejvíc HPčkama z vašeho týmu, když to je top tier a reálně ty HPčka jsou potřeba hraje takhle, tak ono to je docela těžký. No každopádně, přemýšlím, jestli tady tu bitvu vůbec dokoukávat, skoro mám chuť i říct ne, takže se rovnou vrhneme na druhou bitvu s Senďákem. Jdeme se pustit do druhé bitvy, doufám, že bude aspoň o něco malinko lepší než ta první a zkusím trošku víc se snažit o map awareness, koukat trošku víc na minimapu a když hold tým nebude spolupracovat, tak já hold budu ochotný změnit moji strategii na bitvu a ono totiž fakt, já mám hrozný problém s tím, že když můj tým jede prostě na špatné pozice, tak já stejně si jedu na ty svoje pozice místo toho, abych to hrál třeba s tím týmem na těch špatných pozicích, tohle přesně ono, já tu nebudu mít žádný support, budu tady mít toho škorpiona, což by mohlo být docela fajn. Dám se tady opatrně náspot, lomeno nástřel tady. Jestli tady něco spotnu, případně tady, jestli něco spotnu. Já nemám žádný camo bonus, to znamená, že bych už asi svítil, jo, enemy tanky jsou kompletně na druhé straně, takže tady se dostaneme opět k té položce maximálka. Vy když zjistíte, že prostě enemy tanky jsou na druhé straně, tak i taková Somua, která se nacházela teďka v pár videích, má stejnou maximálku, prostě drandíte 40, ono to je fakt hrozně strašně málo. Ten tank je docela obratný, co se týče otáčení kolem svý osy a celkově, ale ten speed sám o sobě je strašně low a on to je hrozný problém. Tak, co má Borsik za dělo? Borsik má malý dělo. Borsik kade, takže bez problémů ho dupnu. Jedno Hčko, jedno APčko a ten škorpion mi vyžere pěkně, děkujeme. No nevadí, je zpětka se otočila na mě, ale já tady teďko můžu hrát Haldown, můžu tady, možná můj armor něco málo obouncuje proti tady sedmičce. Škorp dal za nula, což se mi hodí, protože free damage pro mě, budu si držet tu P43 na pásu. Budu zvedat dělo, abych případně skoval kopulku, prohráváme 1-3. Teďka to chce zabít si tu P43 a možná odjet někam, a nebo se tu pokusit ještě přes ten Ridgeline outplaynout tu IS-5, což je teoreticky možný. Mě bouncnula ta IS-5, což je super. Já na něj teďka musím najet. Aspoň takhle. Ještě bych měl dát jednu ránu, tak. Mě probil, ale já jsem si držel hápka doteď, takže to zas tak strašně nevadí. A pokud si mě v ostatní nebudou všímat, tak já tady budu je zpětku jako docela slušně naklepat. Problém je tamhle ten Action X. Tak teďka potřebuji už tu je zpětku zabít, teďka potřebuji, aby on už nestihl ani jednou nabít. Zapnu si adrenalin, podle mě stihne nabít. Dobrý, stihl, ale myslnul mě, pecka. Vindikátor dead. Ten Action X pojede dopředu. IS-6 je dole. Najedu na tu IS-6 zezadu. To bude možná nejlepší řešení. Vlastně ani na ní nemusím najíždět, protože ona si sem najede sama. Bylo by cool detracknout, což se mi asi nepovede, protože nemám reload. No a teďka by to rozhodně chtělo jet pomoct s tím Action Xem.
Nevidím na něj, škoda. Tady jsem si neměl nechat dát tuhle tu ránu a ještě mi dal hitem a dal mi high roll, to byl vykřičník hitem, tohle to je jako hodně unlucky. Track. Teďka můžu využívat ten terén jako ve svůj prospěch. Si můžu točit kolem těch klád. No doufám, no to je blbý, to není dobrý leto. Low roll 0, ale nevadí. Nechápu tuhle tu ránu, to bohu. Tak, no. Nebudu lhát, mám teďka docela vysoký tep. Jsem od ní na dvě rány. Mu potřebuji dát první. Bouncnu. Blbý, že má adrenalin. You suck. Tohle to zamrzí, on s tím adrenalinem, on ještě jak měl málo HP, tak měl zoufalství a měl prostě lepší load. To jsem zahrál hodně špatně, to jsem měl fallbacknout a měl jsem si tu ránu pojistě, bylo by to 5k damage Kolobanov. Škoda, tohle to je opravdu hodně velká škoda. No, tak, strašný Centurion a nakonec se ukázal být jako docela v tuhletu bitvu užitečný Centurion. Takže je tady v tomto videu pěkná ukázka dvou takových jako hodně rozdílných bitev, dost špatný bitvy a dost dobrý bitvy. Takže tohleto mě štve, fuck, tohleto mě lehunce irituje, no. Nevadí, nějak tři rány tam, jinak ta efektivita při tom počtu střel docela pěkná, 13 base expert, škoda. Vždycky zamrzí, že prostě prohráte proti takovýhlemu nějakému hráči. No, co se dá dělat. Tohle to by bylo teda všechno z prvního videa nový série Středa strašných strojů. Dneska jsme se podívali na Centuriona 1. Napište mi určitě do komentářů, co si o tomhletom tanku myslíte. Co si myslíte o této nové sérii a případně nějaké vaše rady nebo spíš nápady na příští strašný tank do strašné středy. Já vám moc krát děkuji za sledování, doufám, že se vám tady ta nová série líbí. Pokud jo, rozhodně hoďte palec nahoru. Tak určitě se podívejte do popisu videa pro všechny potřebné odkazy. Joiněte náš Xero Discord, dejte follow na Xero Instagram. Podívejte se určitě na touchgear.cz pro příslušenství pro mobilní hráče, návleky pro hraní na dotykových zařízeních, na kterým hraju já, který sám já používám a to. To je všechno, moc krát děkuji, že jste koukali a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.